Ráda bych vás provedla dnešní lekcí jógy. Tak pokud máte chvilku času a chuť napojit se na sebe, trošičku zvědomit svůj dech a pohybovat se na vlně svého dechu, tak pojďte se připojit ke mně. Pojďte se usadit do pohodlného sedu. Nemusí to být vůbec se skřížením. Můžete klidně sedět i mezi patami. Můžete se nepodložit klidně vaší pády v cíličkou nebo složenou dekou. Nebo můžete sedět přímo na patách. Je to pro vás pohodlné. Pokud máte jakýkoliv diskomfort v těchto pozicích, tak úplně v pořádku bude i to, když zůstanete sedět s nohama nataženými dopředu a klidně se opřete i o zeď. Důležité je, abychom vnímali a cítili pocit kontaktu sedacích kostí se zemí. Pokud je to pro vás příjemné, nechte si oči zavřené. Pokud by v tuhle chvíli to pro vás úplně příjemné nebylo, tak je úplně v pořádku nechat oči pootevřené a jenom tak jakoby rozostřit svůj pohled, zjemnit ten pohled a skoro jako kdyby se vracel zpátky k vám dovnitř. Dejte chviličku čas svému tělu i své mysli, aby se stišili, sklidnili. A pojďme jenom zkusit uvědomit si sami sebe právě teď, v tuhle chvíli, v tomhle čase, v té místnosti, ve které se právě nacházíte. Jak se právě teď cítíte uvnitř? Možná jakou máte náladu? Co ve vás ještě doznívá třeba z toho proběhlého dne nebo z toho včerejšího? A zkuste to nějak nehodnotit, nějak nerozvíjet. Třeba proč by to tak mohlo být, nebo nenechávejte rozvíjet různé příběhy kolem toho, ale zkuste jenom to přijmout tak, jak to je právě teď. A ať už naše mysl ubíhá kamkoliv, do minulosti, do budoucnosti, tak tou nejlepší kotvou pro to navracení se zpátky sem, je právě to naše fyzické tělo, které je vždycky jenom tady a teď. Nemůže být včera, nemůže být zítra, je jenom a jenom tady a teď. Takže pojďme zkusit tu pozornost, lehnout se, přenést k tomu svému fyzickému tělu. A můžeme to zkusit skrze pocit kontaktu našeho těla se zemí. Jaké to je, když se naše tělo dotýká země? Jaké to je, když můžeme celou tíhu svého těla té zemi odevzdat? S vaším příštím nádechem zkuste, jakoby jste chtěli se vytáhnout za temenem hlavy vzhůru ke stropu. To znamená, že naše páteř se s každým nádechem jakoby prodlouží. Každým výdechem, jako kdybyste pocitově víc zakořeňovali svými sedacími kostmi do podložky. Klidně i jenom v představě. Navnímejte délku svojí páteře. A dovolte si klidně se i jemně do vašich zad jakoby opřít. Zkuste procítit tu oporu, kterou vám vaše záda v tuhle chvíli dávají. A díky té pevné opoře pod naším tělem, kterou nám dává země, a díky té pevné opoře v našich zádech,
můžeme se napojit na svůj příjemně otevřený hrudník. Můžeme si všimnout toho, jak dýchá, jak se jemně pohybuje v rytmu našeho dechu. Možná hrudník, možná i naše břicho. Možná ucítíte svůj dech kdekoliv ve vašem těle. Pojďte si toho jenom všimnout. Zjemněte rysy ve vašem obličeji. Povolte čelo. Jazyk v ústech. Velmi jemně pojďte spojit vaše dlaně před hrudníkem. Nechte vaše spojené palce, aby se jemně dotýkaly hrudní kosti. Ramena i lokty měkce klesají dolů. A potom, pokud chcete, pojďte se přijat k úvodní mantře. Zaspíváme jednou společné om. Spuste ruce dolů, otevřte oči a s dalším nádechem buďte vynést paže vzhůru. S výdechem stáváme skvěle před hrudník. Pojďme znovu nádech paže vzhůru. S výdechem stáváme dlaně před hrudník. Ještě jednou, jak dlouhý je dech, tak dlouhý je ten pohyb. Výdech stáváme paže dolů před hrudník. S dalším nádechem buďte vynést paže vzhůru. A tentokrát s výdechem buďte odložit jednou ruku na zem a vytáhněte se do dálky, hezky do čistého úklonu. Zkuste procítit pocit sedacích kostí se zemí, takže pořád obě sedací kosti jsou na zemi. Zkuste si prodýchnout celou tu pravou stranu vašeho těla. Vnímejte, jak se otevřel prostor mezi spodními žebry a pravou pánví, pánevní kostí. Zkuste tam poslat svůj den. A potom s dalším nádechem, tou levou rukou se odtlačíme nahoru, vynesem obě paže vzhůru a vyměníme. Buďte levá, pravá ruka na zem a vytáhneme levou ruku do dálky. Opět zůstávají obě naše sedací kosti na zemi. Můžeme se klidně podívat přes tu nataženou ruku vzhůru. A opět poslat několik volných dechů do celé levé strany našeho těla. Další nádech, nesem obě paže vzhůru, propletem prsty rukou a vytáhneme směrem vzhůru ke stropu. S výdechem přetočíme dlaně směrem k srdci a zakulatíme záda, hlavně v té hrudní části. Brada klesá dolů na hrudník. Nádech, pojďte otevřít dlaně vzhůru ke stropu, vytáhneme se nahoru. A výdech, zakulatíme záda a jako kdybychom lopatky chtěli rozšířit do stran. Nádech, ještě jednou vyneste paže vzhůru. A s výdechem, jenom jako kdybychom rozpletli ruce a chtěli pohladit takovou velkou kouli kolem našeho těla. Tak, malinku necháme dlaně, aby se spojily se zády, propletem prsty a jenom lehce natáhneme ruce v loktech a otevřeme hrudník. Můžeme se klidně i juknout přes obočí směrem vzhůru ke stropu a nechat hrudník otevřený. Výdech, pomalečku uvolníme. Pojďte ještě jednou s nádechem vytáhnout paže vzhůru. S výdechem pojďte opět položíme levou ruku na zem, pravou rukou se vytáhneme do dálky. A pojďte zkusit tu ruku jenom spustit, položíme ji za ty hlavy. S nádechem podíváme se za tím loktem dozadu a výdech pomalinko přetáčíme směrem dolů ke koleni. Nádech otevřeme směrem vzhůru, možná se i podíváme za tím loktem. A výdech spouštíme dolů směrem ke koleni. Nádech sem ještě jednou nahoru. A s výdechem spouštíme dolů a spustíme i tu ruku. Chytneme se za koleno. A jako kdybychom chtěli si zvednout zpátky nahoru, ale ta ruka nás nepustí. Krásně rozšíříme, jako by odloubneme tu lopatku od zem. Tak pomalinku nádech, vracíme zpátky obě ruce
a s výdechem druhá strana. Buďte nejprve do čistého úklonu a potom pokrčíme ruku v lokti, dáme ji za tyl hlavy, nadechneme, podíváme se za loktem do dálky a výdech pomalinku přetočíme, loket směrem dolů ke kolenu. Nádech otvíráme směrem vzhůru, výdech zpátky zavíráme. Ještě jednou nádech otevřeme a možná i mrkneme za tím loktem. A výdech spouštíme dolů, tentokrát i ruku, položíme ji pod koleno a jako kdybychom se chtěli zvedat zpátky nahoru. Jenom vnímáme to otevření, protažení té oblasti mezi lopatkami. A potom pustíme pomalinku, zvedneme zpátky nahoru, vytáhneme obě paže vzhůru a s výdechem stáhneme dolů před hrudník. Krásně. Pojďte pomalinku, přejdeme do pozice kočky, takže pojďte rozplést ty nožky. Půjdeme do pozice Vajrasány, kde máme závěsky přibližně pod rameny, kolena přibližně pod kyčlami. Pozici všichni dobře známe. Pojďte si nechat prsty rukou roztažené do stran, ruce v loktech jemně pokrčené, aby nebyly úplně prohnuté a nezavěšovaly jsme se do kloubu. A zkuste hlavu nechat v prodloužení. Náš pohled směřuje pořád mezi palce a rukou, to znamená, že brada je docela blízko u hrudníku. A pojďte nejprve se jenom v té pozici tak příjemně uvalovit. Zkuste najít takovou formu té pozice, ve které může být volný váš dech. Pocitově, jako kdybyste chtěli lehce se odtlačovat od vašich dlaní a tu mezilopatkovou část zad, lehce vytlačovat vzhůru, jenom tak, abychom příjemně podpořili tu hrudní kyfózu, ale zároveň nehrbte v zádech, hlavně v té bedrní části, zkuste v těch bedrech stále si ponechat tu přirozenou lordotickou křivku. Tak a potom půjdeme párkrát jenom kočka kráva, takže s výdechem zatlačíme do dlaní a do kolen a zakulatíme záda v celé délce. Necháme nohu spadnout dolů, podíváme se směrem k krku a s nádechem pojďme od pánve přes bedra, hrudník a krk takovou krásnou vlnkou do toho prohlubí. S výdechem pojďte opět. Zakulatíme hezky záda, pánve, bedra, hrudník, krk. A nádech, opět pánve, bedra, hrudník, krk, jdeme do toho lehkého záklonu. A naposledy ještě jednou výdech, krásně zakulatíme. Nádech, opět pánev, bedra, hrudník, krk a do toho lehkého probudí v zádech. Výdech jenom do neutrální pozice kočky. Tak a pojďte teď jenom protáhnout vaši pravou nohu do dálky, kdy zapřeme špičkou nohy do země a můžeme lehce takhle zapérovat dopředu a dozadu, tak už se krásně protáhneme achilovky, lítko. Tak, výborně. A potom buď to necháme nohu zapřenou do země, nebo kdo chce, může ji zvednout i vodorovně se zemí, ale nezvedejte zbytečně vysoko. Tak. A zkusíme přidat levou ruku do protažení do dálky k tomu. Hlava je pořád v prodloužení, stále dýcháme, ten loket té stojné ruky pořád si nechte měkký, nepropínejte ho. Jenom zkusme nadechnout tady a s výdechem pojďte poslat loket a koleno k sobě a opět zakulatíte záda celé dálce. Nádech krásně protáhneme, nepospíchejte tím pomalej, tím lépe. S výdechem opět loket koleno k sobě, zakulatíme hezky záda. Ještě jednou nádech vytáhneme do dálky a s výdechem naposledy ještě jednou pán, přitáhneme hezky loket ke koleni. S nádechem vytáhneme do dálky, s výdechem odložíme ruku, odložíme špičku nohy, uložíme celé chodidlo a sedáme pravou ruku vzhůru do pozice prkna na straně s oporou o to levé koleno. Tak zkuste lehce tou pravou nohou, pravým chodidlem, jakoby zatlačit do té podložky. Nadechneme tady, s výdechem vracíme ruku dolů, vracíme koleno dolů a jsme zpátky v pozici kočky. Pojďte druhá noha, levou nohu natáhneme do dálky, zapřeme špičkou do země a můžeme opět párkrát jenom takhle zapumpovat. Dopředu, dozadu, protáhnout lítko a chylovku, pořád měkké lokty, ramena stažená dolů od uší. Tak kdo chce, necháme úplně zapřenou do země, nebo můžeme zvednout opět vodorovně se zemí. Přidáme pravou ruku k tomu. A už tady vnímám, že krásně cítíme střed těla, krásně balancuje, neustále hledá ten balán. A s výdechem pojďte pomalečku, zakulatíme záda a dáme loket koleno k sobě, bradu do hrudníku. Nádech vytáhnete do dálky, co nejdá. Výdech, loket koleno k sobě, plynulý pohyb. Nádech vytáhneme do dálky a s výdechem ještě jednou.
loket koleno k sobě. Brada hrudníku s nádechem vydáme naposledy do dálky a s výdechem uložíme dlaň, uložíme špičku a celé chodidlo té levé nohy odlupujeme levou ruku směrem vzhůru a vytáhneme ji nahoru. Prkno na straně. Tak pořád to pravou rukou odtlačujeme a levou rukou vytahujeme vzhůru. Nádech ještě jeden a s výdechem spouštíme ruku dolů, spouštíme i koleno dolů a otepovaný přijde do polovičního psa. Odložte si dlaně na přední okraje podložky a s výdechem protlačte hrudník dolů. Odložte čelo na zem a pojďte takové lehonce jakoby poválet to čelo ze strany na stranu. Jako kdybyste měli nějaký nápis, razítko na tom čele a chtěli ho úplně celé otisknout do té podlahy, do té podložky. Takže přibližujeme a znovu oddalujeme jedno a i druhé podpaží podložce od podložky a pak pomalinku zastavíme. S nádechem zvedneme se zpátky nahoru a vrátíme ruce zpět pod naše ramena. Tak pojďte s výdechem teď pomalinku zakulatit záda a dosednout do pozice dítěte. Necháme ruce vytažené do dálky, čelo odložíme na zem. Kdo by chtěl, může čelo odložit klidně i na nějakou složenou řeku nebo na cedličku, nebo pokud je vám to příjemnější, můžete si dlaně položit pod čelo. Pojďte poslat několik vašich dechů do vašich spodních zad, do oblasti beder, tak aby s nádechem ta bedra se jakoby přizvedla, rozšířila a s výdechem klesla a vrátila do středu. Pomalinku s dalším nádechem, pojďte skrze nátis vleku do podložky se pomalu zvednout zpátky do pozice kočky. Pojďte překlopit špičky nohou do země a zkusíme odlouknout kolena na chvíličku od země. Pozor, ať hlava nepadá dolů nebo ať zbytečně nezvedáte. Pořád je v prodloužení naší páteře, kdy kolena stačí mít centimetr nebo dva od podložky. A zkuste opět, jako kdybyste dlaněmi zatlačili do podložky a tu mezilopatkovou část páteře vynesli směrem vzhůru ke stropu. Pojďme opět zkusit tak párkrát takhle pohoupat ze předu do zadu, jako mašina, která jede po kolejnicích vpřed a vzad. Můžeme klidně i zvětšit ten rozsah. Možná, že ucítíte docela výrazně ty přední stehna, to je v pořádku, tak si to jenom všimněte. Výborně, a potom, když jsme příště nad našimi patami, přihopíme stehna bříško k sobě a zvedáme pánev nahoru. Jsme v takovém jakoby štěněti, máme hodně potočené nohy, stehna, bříško u sebe a pojďme prošlápnout hezky střídavě pravá leva. Můžeme k tomu se hezky pohoupat v bocích, zavrtět ze strany na stranu. Opět využít tu pozici pro to, co právě v tuhle chvíli potřebujeme. Můžete klidně obě paty spustit dolů, obě paty vytáhnout nahoru. Dolů a zase nahoru. S příštím nádechem budete pomalu vynést na vysoké špičky a s výdechem posílejte kolena pomalečku dolů k zemi. Když jsou skoro nad zemí, tak posuňte pánev dozadu na paty a znovu vyneste pánev nahoru do toho štěňátka. Výdech, jenom pomalinku dopředu spouštíme kolena dolů a když jsou skoro nad zemí, posíláme pánev nad paty, zvedáme zpátky nahoru. Buďte takhle několikrát obsadit tu krásnou elipsu, která opravdu intenzivně cítíme, vnímáme střed těla, vnímáme se přední stehna, vnímáme svůj den. Pojďme ještě jednou naposledy, výdech, spouštíme kolena dolů, nádech nahoru a zůstaneme v pozici psa hlavou dolů. Tak uvědomte si nátisk vaší dlaní do ponožky. Nátisk chodidel do podložky, pokud nejsou úplně na zemi, nevadí, klidně si nechte paty nad zemí, nebo klidně i pokrčené nohy v koleno. Tak pojďte nadechnout tady a s výdechem opět posíláme pomalečku kolena dolů k zemi a vrátíme se ještě jednou do kočky. Položte náty na zem. A pojďte si nádechem zvednout pravou nohu vzhůru a s výdechem otevřte takovým velikým obloučkem koleno směrem k rameni.
Pojďte znovu. Spustíme koleno dolů, uděláme veliký oblouček, jde koleno k rameni a posíláme ho zpátky. Naposledy ještě jednou velkým obloučkem jde koleno k našemu ramenu. Posíláme ho zpátky a tentokrát nádech, vyneseme koleno nahoru, výdech, spustíme ho z druhé strany vedle kolene a jako kdybychom chtěli dosednout mezi paty dozadu. Vlastně stlačíme přísla, aktivujeme lymfatický systém, nádech, vracíme se zpátky nahoru, nožku ještě jednou zvedneme a výdech položíme. To se má druhá noha, takže nejprve zvedneme levou nohu nahoru, uděláme takový veliký oblouček, takže posíláme koleno k rameni a zase vracíme zpátky dolů, nebo pládáme nádech nahoru, výdech posíláme koleno k rameni a obloučkem se vrací zpět dolů. A naposledy ještě jednou nádech, výdech posíláme dolů, nádech neseme kolínko nahoru, s výdechem odložíme z druhé strany, uděláme prostor mezi chodidly a jako kdybychom chtěli opět dosednout mezi naše paty. Není třeba jít příliš daleko, jen tak na vás to pustí a s nádechem vracíme zpátky, vrátíme nohu přímo pod kyčel. Překlopte špičky nohou do země, opět odlepte kolena ze země, zvedáme pánev nahoru do pozice psa hlavou dolů. Můžeme klidně zase prošlápnout střídavě pravá leva. Tak ještě několik dechů, zůstaňte v pozici psa hlavou dolů. Potom s dalším nádechem pojďte na vysoké špičky, podívejte dopředu až mezi ruce a pojďte dlouhým krokem pravou nohou dojít až mezi ruce. Snížíme pánev. Tak. Můžeme párkrát takhle opět pohoupat před a vzad. Ramena stažena hezky dolů od uší. Jenom nadechneme a s výdechem spouštíme koleno levé nohy na zem, nád levé nohy na zem. Zkuste si nechat ideálně pořád kotník pod tím kolenem. Ale není chybou ani to, když kolena dáte lehce před kotní, pokud nemáte žádné problémy v oblasti kolene. A zkuste hezky otevřít to levé příslo, prodloužit ho, jenom tak, jak vám je to příjemné. Pokud by tlačilo to levé koleno, tak je úplně v pořádku vypoložit se třeba složenou dechu. Kdo by chtěl, může přejít klidně do té vyšší varianty, kdy se lehce opřeme o to přední koleno a otevřeme hru. Zkuste zjemnit pohled. Uvolnit rysy v obličeji a jenom se pořád vracejte sem ke svému tělu do tohohle času. S výdechem odložte ruce zpátky dolů na zem, pojďte překlopit špičku té zadní nohy do podložky a jenom posíláme pánev pomaličku dozadu. Necháme přilepené chodidlo té přední nohy pořád v podložce a otevřený hrudní dlouhá páteř. Vůbec není potřeba nějak dosednout na tu zadní nohu, klidně i kolem té přední nohy nechte ukočené. Tak potom pomalu se vracíme zpátky dopředu. Pojďte se opřít o špičky prstů na rukou, přizvedněte koleno zadní nohy a udělejte malinký krůček tu zadní nohu vpřed. Odložte celé chodidlo na zem, tak aby chodidla svírala přibližně tvar písmene V. S nádechem přizvedněte hezky trup, tak aby byla páteř podobně sezení a s výdechem pošlete trup směrem dolů. Tak jako kdyby čelo jste chtěli volně odložit na holé té přední nohy. Je úplně v pořádku, když si tu přední nohu necháte jemně pokrčenou v koleni. Pozice pyramidy, zůstaňte na pár dechů. A my můžeme klidně přizvednout s nádechem, kdo chce, tak může z téhle pozice otevřít se do pozice trojúhelníku, odložte si dlaň na váš nád, nebo můžete klidně použít cihličku a položit si dlaň na cihličku, na jakoukoliv velikost. A s nádechem otevřte levou ruku vzhůru ke stropu. Pozice trojúhelníku, vytáhujeme se tou levou rukou vzhůru. Stále dýcháme. Nádech, výdech, spouštíme ruku zpátky dolů a pojďte pokročit tu přední nohu, odsunout ji dozadu, položte kolena na zem, položte nádech na zem a posílejte hrudník dolů mezi vaše vady, když je skoro nad zemí. Odvisujte dopředu, položte pánev a přizvedněte do pozice kobry. Výdech, spouštíme.
Poučíme domů, překlopíme špičky, zatlačíme do dlaní a vrchovat. Zvedáme se do kočky a skočky do pozice psa hlavou dolů. Se psa hlavou dolů, poté vykročit měkce. Vaší levou nohu dopředu mezi ruce, snížíme opět pánev a můžeme zase pohoupat dopředu a dozadu. Zase pohled zjemníme, někam do neurčita, dopředu před nás. A pomalu odložíme kolena zadní nohy do podložky, položíme nád do podložky, kdo chce klidně vypoloží složenou dekou nebo čímkoliv někým. Zase si nechte pravý úhel, stehno lítko, nebo kdo chce, tak klidně může jít i kolenem před kotní. A jenom se zkuste procítit celou tu otevřenou oblast pravého přísla. Možná tam intenzivně cítíte ten petrovičo stehenní sval, který často bývá ztrácený, stuhlý, z dlouhého sezení. Tak kdo chce, může opět přejít do té vyšší varianty, ale není to opět nutné. Sjděte jenom tam, kam vaše tělo v tuhle chvíli vás pouští a kde vám nezačínají tuhnout rysy v obličeji. Nadechněte s výdechem, spustě ruce zpátky dolů a pojďte, budeme překlopit špičku zadní do nohy do podložky a posíláme pánev dozadu. Zase necháme chodidlo té přední nohy přelepené v podložce. Není potřeba úplně propínat tu levou nohou. Nadechneme a s výdechem jenom hezky zůstaneme v té variantě, která v tuhle chvíli je pro nás možná a příjemná. Pokud není nutné klesat nějak extrémně dolů nebo se do té pozice hrby. Tak, malinko, pojďte posunout koleno zpátky vpřed. Přizvedneme koleno zadní nohy z podložky, uděláme malý krok dopředu. Postavíme chodidlo opět tak, aby svírala tvar písmene V. Nádech, srovnáme páteř, tak by byla vodorovně se zemí. A výdech, pošleme hezky čelo směrem k holeni. Tady zůstaneme na pár dechů. Vracíme svou mysl stále sem ke svému tělu, které je to nejlepší kotvou. Nádech, hezky přizvedneme a opět můžeme zkusit přejít do pozice trojúhelníku. Buď to si položte ruku na nád, nebo kdo chce využít cíličku na jakoukoliv velikost. A můžeme pravou ruku otevřít směrem vzhůru ke stropu. Vytáhneme se za pravou rukou. Necháváme dech volně plynout. Nádech a výdech. Pomalečku spustíme ruku dolů. Pojďte tu přední nohu pokrčit, posunout dozadu a teď propojeme vinyasu. Pojďte si položit kolena na zem, nárky na zem, krčte ruce k loktech. Posílejte hrudník mezi vaše dlaně. Položíme pánev na zem, přizvedneme hrudník, pozice kobry. A výdech přes kolena, přejdeme do pozice psa hlavou dolů. Další nádech a pojďte na vysoké špičky, pohled dopředu, dlouhý krok, krok před, rovný předklon a s výdechem pojďme do hlubokého. Můžeme se klidně chytit ze zadu za naše lítka, tak aby prsty směřovaly dolů k patám, nadechneme a výdech přitáhneme ještě víc. Klidně si nechte nohy v koleno pokrčené. Malinko uvolníme, spustíme ruce dolů a budeme obratem po obratli nahoru. Buď to opravdu pomaličku, jako kdybyste odvíjeli tu páteř nebo stavili kostičky z leta na sebe. Tak, zvedneme se nahoru do pozice tadásany. Ukotvíme naše nohy hezky v zemi. Vytáhneme temeno hlavě vzhůru. Napojíme se na svůj střed. Uvolníme ryzy v obličeji. A s nádechem vynesem až vzhůru. S výdechem pokročíme nohy v koleno, spustíme ruce dolů, přejdeme do hlubokého předklonu. S nádechem přizvedneme hlavu, rovný předklon. S výdechem okročíme jedna, druhá noha do
kolena, nebo můžeme rovnou z vysokého prkna jít pomalečku chaturangou dolů až mezi ruce. S nádechem kobra nebo bez pouzu nechá to na váhu. A s výdechem buď to přes kolena nebo rovnou do psa hlavou dolů. Opět chodíte ty varianty, které jste zvyklí, takže pokud chodíte kobru, běžte kobru, pokud psa hlavou vzhůru, tak běžte psa hlavou vzhůru. Tak tady pár volných, dlouhých dechů. A s příštím nádechem pojďme na vysoké špičky. Dlouhý krok, krok před až mezi ruce. Rovný předklon a s výdechem hluboký. S nádechem točíme nohy, zvedáme hezky trup vzhůru, vynesem paže nahoru a s výdechem přitažíme ruce k tělu. Pojďme znovu s nádechem paže vzhůru, s výdechem hluboký předklon, úplně pokrčené nohy v kolenou. S nádechem zvedneme hlavu, rovný předklon, vykročíme druhou nohou za jedna druhá. Pomalu plesáme dolů mezi ruce, klidně přes kolena. Nádech, bez hlavou vzhůru nebo kobra a výdech, bez hlavou dolů. S příštím nádechem vyneste pravou nohu vzhůru bez trhu a s výdechem podrát kolena pod hrudník, přineste váhu nad zápěstí, ale nepokládáte. Další nádech znovu vynese naši nohu vzhůru ke stropu. S výdechem dlouhý krok až na ruce. Tak, pojďte položit zadní nohu celou plochou na podložku. Pravou ruku položte vedle maličku nebo klidně na cibičku. A levou ruku vynese vzhůru ke stropu. Poloviční trojúhelník, pár ruku zůstaneme tady. Další nádech, pojďte se otlačit od prvé ruky, zvednout se nahoru do pozice bojovníka 2. Uvolněte hezky ramena, otevřte lopatky do stran. Zkontrolujte, že vaše kolena je přímo nad kotníkem. A potom s výdechem uložte levou ruku na vaše levé stehno a vedete pravou ruku vzhůru ke stropu. Další nádech, vracíme do pozice bojovníka. Výdech, pravé předloktí na stehno a vynášíme levou ruku vzhůru. Nádech, bojovník. Výdech, pojďte do úklonu vzad. Nádech, bojovník. Výdech, do úklonu vpřed. Nádech, pozice bojovníka 2 a s výdechem pojďte poslat ruce vedle vaší přední nohy. Zadní nožku dejte na vysokou špičku a zkuste nohu poslat do zadu. Přejděte buď do pozice psa hlavou dolů, anebo můžete projít vinyasu, chaturanga. Bez hlavou vzhůru. Bez hlavou dolů. S dalším nádechem levá noha vzhůru ke stropu. Výdech dlouhý krok vpřed, tak dodáme koleno pod hrudník, ještě ne. Nádech, noha vzhůru a teprve teď s výdechem. Pojďme dlouhý krok vpřed až mezi ruce. Odložíme levou ruku na zemene maličku nebo klidně na cihlu. Pravá noha celou plochou na podložku a přejdeme do polovičního trojúhelníku. Vnímejte oporu o tu levou ruku a zároveň zkuste se vytáhovat za pravou vzhůru. Příštím nádechem se pojďte vynést nahoru do pozice bojovníka 2. Opět koleno přední nohy je přímo nad kotníkem. Ramena hezky do široka otevřená. Čelisti volné bez napětí. Nadechnem a s výdechem pravá ruka na pravou nohu, levá ruka vzhůru. Další nádech, pozice bojovníka 2. Výdech. Pojďte levé předloktí na levé stehno, pravá ruka vzhůru. Nádech, bojovník 2, výdech, úklon vzad. Nádech, bojovník 2, výdech, úklon vpřed. Nádech, bojovník 2 a s výdechem pojďme posad pomalečku, ruce vedle přední nohy. Tu přední nohu odsuneme bez šelunky dozadu a buď to přejdeme rovnou do pozice psa hlavou dolů, anebo můžeme projít ještě jednu vinyasu chaturanga.
Pes hlavou vzhůru a pes hlavou dolů. Zepsa hlavou dolů, s výdechem můžete kolena dolů k zemi. Dejte jen na šířku položky špičky nohou k sobě. Dosedněte na paty, čelo na vaše složené dlaně. A chviličku odpočíňte, pojďte poslat pár dechů do vašeho bříška, tak aby s nádechem se to bříško vyklenulo mezi vaše stehna a s výdechem vrátilo zpět. Malinko pojďte přejít nahoru, nechte si kolena na šířku té položky a pojďme lehce opřít buď to špičky prstů za vaše hýždě dozadu, kdo může, tak klidně i dlaně. A zkusíme jenom s nádechem otevřít hrudník, vynést pánev nahoru a pokud můžete, tak klidně i zakloníme hlavu a s výdechem otevřeme ústa, vyblázneme jazyk a uděláme takový ten zvuk. Můžete ještě jednou nádech, výdech, nádech a s výdechem spouštíme pár zpátky směrem do na paty. Tak pojďte dát kolena k sobě, sedněte si na paty a pojďte ještě zvednout se nahoru. Půjdeme ještě do pozice Cezara, překlopíme špičky nohou do podložky a potom pomaličku dosedneme na paty. Necháme si ruce položené na stehne, na chviličku zavřeme oči a opět jenom přenesete pozornost ke svému tělu, ke svému dechu. Vnímáme, jaké to je, být právě tady a teď, cítit to, co cítíme. Vždyť už není vůbec nic, co bychom cítit měli nebo co bychom cítit neměli. Otevřte oči, zvedněte se nahoru, položte zpátky svoje nárty na zem, dosedněte na paty a rovnou ty rožky půjte vysvobodit, natáhneme dopředu před sebe, přejde do pozice dandásany. Kdo by potřeboval, klidně si může pod sedací sval vypoložit třeba složenou deku, pokud máte pocit, že se jakoby hrbíte ve spodní části za, tak ta složená deka nám pomůže. Vám se překlopit tu pánev dopředu a více vytáhnout páteř směrem vzhůru. Tak, pojďte jenom nechat vaše dlaně vedle vaší hýží nebo stehen na zemi, špičky nohou, lehonce, jako kdybychom chtěli přitáhnout k sobě, ale nemáme zbytečné napětí našich nohou. Tak, pojďme se chytit dekoru za naše nohy, může to být klidně za holeně, za bodníky, můžete si vzít i páseček kolem chodidel chytit se, anebo chytíme za naše chodidla, nadechneme, prodloužíme páteř a s výdechem pošleme čelo směrem ke kolenům. Vůbec není potřeba čelo ke kolena pokládat, ještě jenom tak hluboko, jak vám vaše tělo v tuhle chvíli dovolí. Je v pořádku i nechat si kolena pokrčena. Pojďte pár dechů opět poslat do vašich spodních zad a procítit celou tu zadní stranu vašeho těla. Tak dalším nádechem přizvedeme nahoru, výdech. Uvolíme. Pojďte si prosím pokrčit svoji pravou nohu. Tak, chytneme si levou rukou chodidlo, pravou rukou koleno a nejprve zkusíme takhle pohoupat tou nožkou ze strany na stranu. Měli bychom cítit takové příjemné otevření, protažení kolem toho pravého kyčelního kloubu. Chodidlo si zkuste nechat flexované a potom obložte kotník nad koleno té natažené levé nohy.
Pojďte se chytit opět kdekoliv za vaši nataženou nohu, nadechněte a s výdechem opět klesáme pomalečku dolů. To kdybychom měli cítit to protažení právě ta levá strana, vnější strana levé nohy a jíždě okolí toho pravého kyčelního kloubu, ale to kdybychom neměli cítit žádný diskomfort je oblast kolene. Tak, malinku s nádechem přezvedneme nahoru, výdech uvolníme a pojďme tu nožku jenom změnit pozici, takže chodidlo položíme vně té natažené nohy, chytneme protilehlou rukou, tu pokrčenou nohu můžeme buď to dlaní nebo celý předloktím, nebo kdo chce, může využít tu ruku jako páku. Tak, narotujeme skvěli ten hrudník i bříško směrem k vnitřnímu stehnu. Druhou ruku pošleme za záda na vysoké prsty nebo na dlaň. S nádechem se vytáhneme za kamenem hlavy, ještě zkontrolujeme, že ta levá noha je stále aktivní. A s výdechem podíváme se ani za to pravé rameno do dálky. S každým nádechem, jako kdybychom se vytahovali směrem vzhůru, a s každým výdechem, jako kdybychom se mohli do té rotace použít ještě malinko hlouběji. Opět klidně i jenom v představě. Nádech, podíváme hlavu vpřed, výdech, uvolníme, sundáme na pusu nohy, natáhneme a pojďte levá noha. Přitáhneme levou nohu k sobě, opět chytíme pravou rukou chodidlo, levou rukou koleno, dáme tu nožku tak, aby hlava byla přibližně podrovně se zemí a opět jenom pohoupeme takhle ze strany na stranu. Uvolníme ten kyčelní kloub, podpoříme vyplavování té synoviální tekutiny, která vlastně umožňuje to, aby ten kloub té kloubní jamce hezky klouzal. Tak a potom odložíme opět kotník nad koleno, chytneme se kdekoliv za tu nataženou nohu, nadechneme, otevřeme hrudník a výdech spouštíme hezky čelo směrem dolů ke koleni. Pár dechů tady opět zůstane. A možná vnímáme, že na tu jednu stranu to je jiné než na druhou, což je úplně v pořádku, nikdo z nás není úplně symetrický. Takže pojďme to nějak nehodnotit nebo nesrovnávat, ale pouze si toho všimnout. Tak nádech přizvedneme nahoru, výdech uvolníme a pojďte opět položit chodidlo na vnější stranu té právě natažené nohy. Narotujeme pupík směrem na vnitřní stehno, chytneme buď to dlaní nebo celý předloktím, nebo využijeme ruku jako páku. Druhá ruka za záda na vysoké prsty nebo na dlaní, s nádechem vytáhneme za temenem hlavy. A výdech rotace až za tím levým ramenem do dálky. I pohled očí dokončuje tu rotaci, takže zkuste ten pohled směřovat co nejvíc do těch levých koutků očí. Nádech, podíváme zpátky dopředu, výdech, uvolníme, pojďte sundat nohu z nohy, přitáhneme si obě nožky k sobě a pojďte otevřít kolena do stran. Půjdeme do pozice motýlka, takže si spojíme chodidla k sobě a dáme je tak blízko nebo tak daleko od rozkroku, jak je nám to příjemné. Zkuste pomocí rukou. Takhle otevříte chodidla směrem vzhůru ke stropu, skoro jako kdyby to byla nějaká kniha, ve které si chcete číst. A jenom párkrát takhle pojďte zahmitat těmi koleny, jako kdyby to byla křídla motýla. Zkuste zároveň nechat vaši páteř co nejdelší, váš obličej co nejvíc uvolněný. Tak, potom pomaličku zastavíme, nadechneme a s výdechem pomalu spouštíme, jako by hrudník směrem dolů do těch otevřených chodidel. Vůbec ani potřeba jít nějak extrémně hluboko, opět buďte tam, kam vás vaše tělo pustí. Možná vnímáte tenzi ve vnitřních stehnech, možná, že naopak ve vnějších stehnech. Možná, že někdo vnímá v tuhle chvíli nejvíc svoje spodní záda. Tak, maličku s nádechem zvedneme zpátky nahoru. Pomocí rukou zvedneme kolena nahoru. Tak a pojďte se jenom chytit v podkolených jamkách, zapojte záda a obratem po obratu pomaličku sklouzněme do pozice leže. Tak. Necháme si nohy pokračovat.
pokrčené a ruce pojďme dát stranou do opažení dlaněmi dolů. Přizvedneme nohy tak, aby byly v pravém úhlu stehna s naším trupem a zároveň hlavně s našimi stehny. A půjdeme do pozice metronomu, kdy budeme posílat nohy ze strany na stranu. Zkuste po celou dobu dechat naše ruce a horní část zad, včetně lopatek a ramen na zemi. Jen nadechneme tady a s výdechem posíláme nohy tak, jak jsou na pravou stranu. Nepokládáme úplně na zem, stačí, když jsou 10 cm nad zemí, kde zastavíme a posíláme s nádechem zpátky nahoru. Výdech, pojďte na levou stranu, pomalečku. Nádech, vracíme zpátky, nepřelepujeme bedra do podložky, ale ani tam není zbytečně velký prostor. Výdech, pojďte opět na pravou stranu. Nádech, vracíme zpět a výdech na levou. Nádech zpět. Pojďme ještě jednou výdech na pravou stranu. Nádech zpět. Výdech na levou stranu. A nádech zpět. Tak jděte pomalinku poslat nohy k zemi. Dejte ruce k tělu. Nechte si padat tak blízko, abyste na ně dosáhli vašima rukama. Pojďte nechat pána v neutrálním nastavení, což znamená, že přibližně, když si položíte ruce na těmi patkami, dlaně na vaše přední hrudi pánových kostí a špičky prstů směřují směrem ke stejné kosti, tak by měly být ty ruce, když se podíváte přibližně v jedné rovině. Jinými slovy, že byste si postavili misku s vodou na váš podbřišek, tak se nebyli. Necháme se ruce podél těla, půjde do pozice malého mozku, jenom zatlačíme dlaněmi a chodíte do podložky a s tím pocitem právě ten neutrální páve začínáme zvedat pánev nahoru. Tak, jenom tak vysoko, kam v tuhle chvíli to půjde. Zastavíme, když jsou přibližně stehna, bříško, hrudník, takové jedné šikmé naplněné rovině. Tak a zkusíme mít celou plochu našich chodidel v podložce. Pocitově, jako kdybychom chtěli sedací kosti lehce vytáhovat směrem vzhůru ke stropu. Zkusíme nechat ale zároveň nějaké chýždě, jako kdybychom měli balonky tady v oblasti našich kyčí a chtěli je spíš nafukovat, než vtahovat dovnitř. Vnímáme dech do našeho hrudníku, jak s nádechem se žebra rozšiřují do stran, s výdechem vrací zpět. Pojďme ještě jeden nádech a potom s výdechem pomaličku pojďme obratel po obratle posílat pánev zpátky dolů k zemi. A nespěcháme, vychutnáme si tu cestu. Tak a potom přitáhneme jedno koleno na hrudník. Přitáhneme pomalu druhé koleno na hrudník do pozice apanásana. Kdy s nádechem ještě jedně zatlačíme koleny proti dlaním a s výdechem přitáhneme kolena čelo k sobě. Nádech kolena proti dlaním, výdech čelo kolena k sobě. Naposledy ještě jednou nádech a výdech přitáhneme k sobě. Nádech uvolníme, pošleme jednu nohu dolů. Pošleme druhou nohu dolů. Buď to si necháme nohy pokrčené, chodidla položená na zemi, nebo kdo chce, může zaujmout klidně i pozici motýlka v leže. A pojďme si položit svoje ruce na břicho, tak aby prostředníčky se dotýkaly v oblasti pupíku a ostatní prsty byly hezky roztažené do široka do stran. A pojďme poslat pár dechů pod naše dlaně. I s nádechem. Jako kdyby to bříško se nafouklo, hezky přizvedne ty dlaně nahoru, rozšíří ty ruce do stran a s výdechem se vrací zpátky dolů.
břišní dech je velmi prospěšný pro sklidnění naší nervové soustavy. Před závěrečnou relaxací. Zároveň s tím prokrví, okysličí orgány malé páve. Povzbudí naše trávení. A především sklidní mysl. Dýchat do břicha můžete ještě tak dlouho, jak budete chtít. A nebo pojďte pomalu přejít do své oblíbené pozice pro závěrečnou relaxaci. Může to být jakákoliv pozice, ve které se cítíte příjemně, může být vležen na zádech nebo klidně vležen na břiše. Pojďte se klidně, pokud potřebujete, přeobléknout. Nebo přikrýt dekou. Si dejte polštářek na oči. Zkuste uvolnit opravdu každý jeden sval, každou buňku na vašem těle. Už byste ho nějak ovládali, tak nechte svůj dech volně plynout. Nechte volně plynout i vaše myšlenky, ničím jim nebraňte. I nepozorujte. Do závěrečné relaxace, prosím, zůstaňte tak dlouho, jak potřebujete. A já se s vámi pro tuto chvíli rozloučím. Moc vám děkuju. Přeju vám krásný den a krásný pocit ve svém těle. Namaste.